Ale není hajzl. Tady jezdíte. To je, jo. Co to je, tak co bude? Nebude mít. Ježiš. Ještě si dám. Maminka mi říkala, nehraj si s ovečkama. No, tak klíče má vaše. Tak tady. Pavle! Ukaž to. Pavle! Ano, maminko. Klíče má vaše. To je pro ně klíčí, byl. maminko. To je zrada. Jedu tak po lesi. Jedu. Mám volán, vole. Tak piča, vole. Co? Řekl piču. Víš, že to frňu. Ne, frndu. No, tady mám nějak řadící páku. Já nemůžu kouřit, ty vole. Kubo, víš jak? Kubo, řadící páka. Máte 27 rychlostí, víš jak? Normálně on to má 6, to je pro sraby, vole. Tak jedu po lese, jo. Les, kopec, zíra, všude. Žena, co ty je, ty vole? Nějaká strnka tam běhne do cesty, vole. Masakr. To je tuning! Turing, píčo, kdo to řekl? Mobil. Budu couvat za chvíli, jo. On tam byl sloup. Pohodě. Já mám dobrý auto, já mám auto jak Simíra Gerchan, vole, to nemá airbagy nic, vole. Si můžu narazit kam co nic. Voda. Furt jedu. Po starých známých cestě, jo. E68. E68. Nech ho spát. 55 pro děvky, vole, to je... Ať ho nechá spát. Furt jedu, počkám žádnou. Ty vole, Žanda! neposral Mě to bych se. nebaví. Počkej, já si musím ještě vyfotit. Teď jedu. Musím si ještě vyfotit vaši lina, víš. Pustím volán, jo, jako machrovský, jo, jako jsem chtěl zamachrovat před kamošama, No, ale jo. jsem pustil volán, ne? Najednou to strhlo, ty to udělalo, já to byl píči. Bude sloup, strom, strnka, FPS, papka, všichni mrtví, vole, i ten strom. Ale furt jsem jel, ne? Karel držel všechno. Pohoda. Jedu. No a co, já Už jsem tam koupil dvojku, furt jsem měl na jedničku, ne? Ty vole, už tam mám vole nějakých 360, vole. mám ti dát hrbolky. Ne, hrbolky tam nesádu po krásné cestě. No je tam teďka sexuál, víš jak? Pojď na to či ne, jak sexuálně, toč vole. Už mi můžu hrát. Sorry, ale mě už to nebaví. Tak teď jakože nic. Teďka jdem do piče. Skurvený čeští dopraváci, vole. Skurvený cestu. Tam má díra do piče. To je těžké. Kde? No. Čekal ho. Mě už to nebaví. Do prdela. Vole. To byl kopec jak do piče. Já to byl špatný plíce. No, tak jako, pič, ale hlavně, že mám šaty furt v ruce, jo. Furt to jako řadím, furt 1, 2, to střídám. No, mě už to nebaví žádnou. Počkej, to baví natáčet, teď Ale lidi. nevím, když se na to bude dívat. Ne, Nevím. já jsem řekl. Já nemůžu si říct, Ty doprava, ty uchylené, Já jsem mi řekl, že miluju jinou. On miluje Krista! Jo. No a co, ty pěkná? Jo, jasně, vole. Tak Tak Kristo to na prdele. to díky, ale na to do piče. Pauza. Zas to. Au.